Dobrý den, ahoj. Rozhodl jsem se natočit recenze na nářadí AEG, který jsem si asi před rokem a půl koupil. To AEGčko, myslím si, že není moc známá značka mezi truhlářema, nicméně kvalitou zpracování se chce řadit a já si myslím, že se řadí mezi značky jako je Makita, Modrej Bosch, DeWalt, Metabo a jim podobným. Proč jsem si nakonec já vybral to AEGčko? Když jsem se rozhodoval, jaký ty strojky si koupit, všechny jsem je kupoval najednou, tak jsem si sepsal, co chci, jaký nářadí, jaký od něj chci, jaký chci, aby mělo parametry a kolik do něj chci investovat. Obeslal jsem firmy ve svém okolí, protože jsem chtěl nějakou záruku osobního přístupu a dostupný servis. Přišly mě různé nabídky na ty značky, které jsem před chvílí jmenoval, a jedna z nabídek byla právě i na to AEGčko. Zaujalo mě to, protože já sám jsem v té době o tom AEGčku téměř nevěděl, takže jsem se vypravil do Rohovládový Bělý, kde má firma Top Centrum svoje sídlo. Ta firma mimo jiný teda má obchod v Pardubicích, který je teda zaměřený především na značku Milwaukee. Vlastně do toho koncernu, do kterého patří to AEG, tak patří taky značka Milwaukee a ze zástupce takového hobby nářadí tam patří značka Ryobi. V Rohovládové Bělé s panem Růžičkou, obchoďákem, jsme prošli to konkrétní nářadí, které předem jsem si s ním vyjednal, aby on tam měl. Všechno jsme to vybalili, řekl mě, co, kde se jak ovládá, nastavuje. Mně se to na první pohled líbilo, dohodli jsme se, koupil jsem si to a ještě vlastně na té prodejně tak za mě vyplnili papíry, díky kterým já mám prodlouženou 3letou záruku. V tomhle úvodním videu nebudu mluvit o těch konkrétních strojcích, to si nechám na každý ten strojek samostatný video a tím pádem už je to pro dnešek vše. Já se s váma loučím a u dalšího videa se budu těšit. Naschledanou a čus.